Souhlasím, byly to momenty, kde jsme mohli rozhodnout utkání v náš prospěch, protože to utkání bylo po všech stránkách, jak jsem řekl, vyrovnané. Co se týká fyzické práce, nasazení, herní disciplíny a toho pojetí útočného obraného, bylo to velmi vyrovnané utkání. Hodně si cením toho, že po tom výpadku závěru první třetiny a slabším začátku druhé třetiny jsme se s fyzickou prací a bojovností vrátili do utkání a myslím si, že jsme tam předváděli lepší výkon než soupeř. Z týka bránka Rajanusa po čtyřech zápasoch po Baknudových mal se postavit do bránky, zastal si to město. Máte kvalitu dvojice po tomto zápase? Tak já jsem rád, že Jaro se toho úkolu zhostil víc než dobře, že byl oporou týmu a byl bych rád, aby ten výkon v tom výkonu pokračoval. My vždycky, nejenom my, ale každé mužstvo potřebuje do každého utkání dobrý výkon golmana a toho golmana, který právě nastoupí. Co týká bodů, jsou ztratené, mohli si získat, já hovorím, mrzí vás, nebude aspoň dva bodíky, iba jeden. Tak přiznám se, že asi na základě toho výkonu nebo té hry, kterou jsme produkovali v závěru druhé třetiny a začátku v závěru první třetiny a začátku druhé třetiny, tak v ten moment bych asi bral bod, ale po tom zlepšeném výkonu, odevzdané práci, množství šancí, bych to viděl, že jsme si ty body zasloužili víc. Ale KHL, jak už jsme tady několikrát řekli, je velmi vyrovnaná soutěž, velmi náročná soutěž a rozhodují tam všechny momenty, individuální chyby, nevyužité šance, zdánlivé maličkosti. Případně do dalšího zápasu, který vás čeká, nejbližšího, jim, co se tohoto pouští do hry? Tak po tom dnešním fyzicky těžkém a náročném utkání, první úkol, který před sebou máme, je dobře zregenerovat a pokračovat v té fyzické práci a v tom nasazení bojovnosti, kterou jsme tady předváděli po většení zápasu.